Zdravím vás, jsem Pavla Modrá a v tomto videu jsem se zaměřila na bolesti kolen. Ať vás koleno bolí kdekoliv, je to způsobeno svalovým napětím, které je potřeba uvolnit, jinak se té bolesti nikdy nezbavíte a ani žádná operace vám nepomůže. Bolesti kolen, artróza, poškození menisku vznikají nesprávným a nedostatečným pohybem kolenního kloubu. Příliš mnoho sedíme a vykonáváme jednostranné aktivity, které svému tělu bohužel vůbec nekompenzujeme. Ukážu vám jednoduchý test, díky kterému zjistíte, jak jsou na tom vaše kolena. Klekněte si na podložku, nohy si dejte na šířku svých boků kyčlí. Srovnejte si paty tak, aby patní kost, koleno, kyčel svírala pravý úhel. Tak, ruce si dejte před sebe, ramena lopatky tlačte dolů, aktivujte si pánev a pomalu si zadkem sedněte na paty. Přehmátnu ruce na stehna, nadechnu se a ještě si úplně dosednu. V této pozici byste měli vydržet 2 minuty. Jestli nevydržíte takhle sedět, něco vás táhne, je potřeba to uvolnit a protáhnout. Buď vás to vůbec nepustí si sednout, v tu chvíli cítíte extrémní bolest nebo tah v přední straně stehen, můžete cítit bolest i zde. V tu chvíli je potřeba se zaměřit na uvolnění předního stehenního svalu. Nebo můžete cítit bolest v kotnících, v nártu, v holeních a lýtkách. V tu chvíli je potřeba se zase zaměřit na uvolnění holení, lýtek a nártů, aby to těm kolenům pomohlo. Protože když máme zvětšené napětí třeba v předním stehním svalu, ovlivňuje to receptory, které máme v kolene. A to potom bolí. To je vlastně ta bolest, kterou my cítíme. Tím, že uvolníme tyto svaly, tím zmírníme a zlepšíme pohyblivost našeho kloubu. Pojďme si ukázat cviky, díky kterým rozhýbeme svoje kolena. Klekněte si na podložku, na cokoliv měkkýho. Kolena si dejte na šířku boku, srovnejte si paty, ať je nemáte úplně u sebe. Vemte si ručník, polštář, cokoliv si můžete dát takhle na lýtka. Položte si ruce před sebe, ramena lopatky dolů, aktivace pánve a pomalu se snažím dosednout. Hledáte si pozici, ve které se dokážete uvolnit, prodýchat a jdete zase zpátky. Jestliže to je na vás moc, ještě si furt nedosednete, tak si vemte další ručník, polštář, ať jste zadky výš. Zase ruce si ze začátku položím, ramena dolů, aktivuju pánev a pomalu si sedám. Prodýchám a jenom dýchám. Čím déle v tom vydržíte, tím lépe. Jdu nahoru, prodýchám a zase si dosednu. Těžší verze je, že si právě ruce dám na stehna, napřímím celou páteř a snažím se celou vahou dosednout na ty paty. Zase dýchám, musím se v tom uvolnit, nesmíte jít přes nějakou bolest. Jo? Jdeme maximálně přes mírnou bolest. Vy ucítíte tlak tady nebo tady, ale nesmíte se v tom stahovat nebo nějak křečovat. Uvolněte se. Další cvik, který po vás budu chtít, je leh na patách. Něco jako toto. A teďka vám ukážu, jak se do toho dostat. Klekněte si, aktivujte si pánev, dosedněte na paty, položte ruku pod rameno, druhou taky, uvolněte co nejvíc hlavu, furt si hlídejte postavení pánve, takže nejsme prohnutí, aktivace pánve. A teďka položím loket, uvolním úplně hlavu, nadechnu se a s výdechem protlačuju páne a vydržím si. Cítím intenzivní tah v celých stehnech. Jestliže se tam takhle nedostanete, tak si zase můžeme pomoct. Buď to balónem, čímkoliv, čím si dáme takhle pod zadek a navalíme se na ten balón a třeba jenom ležíme. Jo? Můžou se vám takhle odlepovat ty kolena od země a já se nadechnu a s výdechem snažím se pánev protlačovat dopředu. Hlava je uvolněná, nemám ji v nějaký tenzi. Jestliže i to je na vás hodně, tak zkuste úplně easy verzi, že vy si ty ruce dáte takhle pod ramena, hlavu si uvolníte, nadechnete se a s výdechem protlačuju pánev co nejvíc takhle dopředu, vydržím si 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. A zase nádech, s výdechem uvolním celou hlavu, protlačuju celou pánev a stehna dopředu, cítím intenzivní tah zde.
stoupněte si, pravou nohu si dejte dopředu, levou si dejte dozadu s tím, že si dáte expander nebo protahovací strečovací gumu takhle na levou nohu. Tak, stoupnu si, zaktivuju si pánev, koukám se očima dopředu, nadechnu se a s výdechem, jak to trošku tu přeženou, jako bych chtěla hodit bok takhle do strany, vydržím si v tom 5, 4, 3, 2, 1 a povolit. Pro intenzivnější protažení je lepší, když si takhle maličkovou hranu chodidla zvednete a uděláte ještě tenhle ten pohyb klidně i rukou. Nádech, výdech. Pro někoho je těžký udržet balanc, proto i lehčí varianta je, že nohy zůstávají ve stejném postavení a chytnete se něčeho. Takže nádech, výdech, hodin bok takhle do strany, musíte ucítit tady tenhle ten tah. A ještě jednu nádech, výdech, nádech. Další cvik, které vám pomůže, je tento. Jak se správně do něj dostat? Lehněte si tak, aby vaše kyčel, koleno, pata byla v jedné linii. Druhou nohu si dám přes, ruku mám pod ramenem, o tu se opírám a ještě si pomůžu druhou. Nadechnu se a s výdechem se zvednu tak, aby bok byl lehce nad zemí. Nohu mám propnutou v koleni a jsem na vnější straně chodidla. A dýchám s výdechem, lehce můžu přiblížit zadek ještě blíž podložce a zase zpátky. Nádech, výdech. Pro někoho je to extrémně těžký, protože se neudržíte na té ruce. Takže si můžete pomoct i tím, že tu ruku si na něco dáte třeba vyššího, nebo si ruku dáte v pěst. Vypadá to následujícím způsobem. Nádech, výdech. Nádech. Jde. To stejné jdete na druhou stranu. Lehněte si na záda, vemte si expander, který si dáte do prostředka chodidla a chytnete si ho za konce. Těžší verze cviku je, že máte nohu nataženou, lehčí verze je, že ji máte pokrčenou. Tak, záda mám přilepený, nadechnu se a s výdechem si zatlačím do stehna a snažím se propnout nohu v koleni. V tu chvíli ucítíte zadní stranu stehen. Důležitý je opravdu vydržet propnutou nohu v koleni a prodýchat to. Nádech, výdech. Párkrát uděláme jenom tento pohyb. Pokud to chceme cítit ještě víc, tak palec si přitáhneme k holeni a opakujeme. V tu chvíli ucítíme i lítko a zase prodýcháme, vydržíme, povolíme. Nádech, výdech. Čím víc ten expander si takhle zatáhnu blíž k sobě, tím je to těžší. Správně byste tu nohu měli dostat do pravého úhlu vůči zemi. Takže toto je extrémně zkrácený hamstring. Sedněte si na zem, dejte si pod svoje lítko cokoliv, váleček na těsto, válec, knížku, cokoliv, abyste měli tu nohu výš. Do ruky si dejte expander nebo cokoliv, já se nadechnu a s výdechem se snažím o maximální flexi v chodidle, takhle si to chvíli přitáhnu a povolím. Můžu si to ještě pomoct tím, že si dám ruku na koleno, lehce si zatlačím jako do stehna takhle dolů a přitahuju. Nádech, výdech. Zase je důležité jít do mírné bolesti a prodýchat to. Když budete nedýchat, budete zatnutí, tak si nepomůžete a je to zbytečné. Takže nádech, výdech. Nádech, stoupněte si ke zdi, nohy si dejte na šířku boku a teďka buď to se můžete nohou opřít o zeď, nebo si vzít válec, cokoliv, byste si mohli zafixovat patu a udělat flexi v chodidle. Druhou nohu si dejte mírně dozadu, ruce si můžete dát na zeď nebo na boky. Tak, já se nadechnu,
Hlídám si neutrální postavení, pánové, takže nejste takhle, ale zaktivuju si břicho, nadechnu se a s výdechem zatlačím co nejvíc do paty, snažím se o mírný předklon, aniž bych se prohýbala v bedre a mám propnutý koleno. V tu chvíli ucítím zadní stranu stehen a lítko. Vydržím si, povolím a zase nádech, s výdechem jdeme do protažení. A povolíme. Čím větší máte flexi v tom chodidle, tím je to intenzivnější. Nádech, výdech. Zase jdeme do mírné bolesti, nesmíte se u toho stahovat. To stejně jdete na druhou nohu. To je v tomto videu vše. V příštím videu vám ukážu uvolnění fascií a další možnosti, jak se zbavit bolesti kolen. Budu se na vás těšit v dalším videu.